Nazdar lidi, tady Nakaši a vítejte u dalšího dílu z Plague Inc. Tak a v dnešním díle nás čeká jedna z těch dvou bakterií, imunní anebo skryta. Obě vypadají úplně stejně a ta jedna má výhodu, že se proti ní nedá vyvinout lék, a ta druhá má výhodu v tom, že proti nám nebudou lidi pořádat žádný kroky nebo něco takového. Ale teď nevím, kterou si vybrat, takže asi začneme u týhletý. A to už bude tak nějak všechno. Koukal jsem, že tyhle ty dvě jsou ještě zamčený, protože jsou ve fázi vývoje. Myslím si to teda. A dobře, takže už tady máme jenom dvě a koukneme se, jak nám to půjde. Tak, dáme tam zase většinu z těchto věcí. Dáme tam tohle. Tohle a tady nic nemáme. OK. Tak, dáme pokračovat. A pojmenujeme to, co já vím, zkusíme, tak, Nakaši Róza. To byl, myslím, taky jeden z návrhů, který tam už kdysi padnul, takže tak. Taky mi tam hodně říkáte, ať si vyberu jako startovní lokaci Českou republiku. To já bych rozhodně moc rád, tady máme, akorát, že Česká republika spadá pod centrální Evropu, jakožto celek. Takže prostě začneme tam a uvidíme, jak se nám to tady bude vyvíjet. Já to zase zrychlím a uvidíme, kolik dílů dneska, kolik těch her dneska stihneme, jestli stihneme jenom jednu a nebo rovnou obě dvě. Tak. Takže 10 DNA bodů a super. Se nám to tady trošku šíří. Já bych teďko tady v těch transmissions zainvestoval do ovečky, protože u nás máme ovečky. Tak. Ano, bubliny. Tak. Další DNA bublina. Tak, Nakaši Róza se začíná šířit, to je dobrá zpráva. Tak. A uvidíme, kam se rozšíříme jako první. Schválně typujte do komentářů, kam se rozšíří první, jestli do Polska, na Ukrajinu, do balkánských států, do Itálie, do Německa nebo do Francie, protože s těmahle všema státama tahle centrální Evropa sídlí. Sousedí. Tak. A. Balkánský státy to byly, takže ti z vás, kteří typovali balkánský státy, jestli to stihli, tak měli pravdu. Tak, vyvinula se nám vyrážka, což je určitě super, pro ty balkáňáky taky, určitě lákavá věc. Tak a nějaký transmissions, tady koupíme ptáky, myše a kousek plyše. Tak. A už jsme i ve Francii, což je super. Tak, Nakaši Róza infikuje více zemí, to je fajn, v Německu jsme taky, tak už jsme infikovali tisíce lidí, ano, 12 tisíc lidí, 14, 17, 20, už se to šíří, tak, já to takhle trošku oddálím, aby jsme měli zase trochu širší přehled o tom, co se děje, i když zatím není třeba sledovat i ty okolní země, protože do těchto určitě nezasáhne. To byla mimochodem, nevím, jestli jste si to stihli přečíst, ta minulá bublina vyskakovací, tak to byl takovej skrytý odkaz na Minecraft. Tak vyvinula se nám anémie. Tak. Máme tady bublinu a jasně, my jsme zase měli
investovat do něčeho. Já tady zainvestuju do teplých zemí, no, a když jsme u toho i studených, tady ty prášky ani v podstatě řešit nemusíme, protože my máme tu bakterii, která nelze vyléčit. To je super. Tak. Super, už jsme i v Rusku. A už jsme nakazali 70 milionů lidí. To je super. Asi. Tak. 16 DNA bodů. No s těma DNA bodama to není zas tak horký. A, tak zainvestujeme i do přenosu hmyzem třeba. No tak. Tak. A pozor, už jsme v Grónsku. Ježišmarja, podívejte. Tak, už jsme i v Americe, i ve Španělsku, jo, ve Španělsku. Aha, super. Takže se nám to dostává do celého světa, což je super. Tak, insomnie, což je nespavost, myslím, se nám vyvinula. Super, už jsme... Co? Ukrajina začala pracovat na léku, ale... oni nemají pracovat na léku. To nevadí, dokud máme 0%, tak mě to nějak extra nezajímá. Tak, jsme v Kanadě, teda aspoň myslím, že to byla Kanada. Bylo to tak jako na hranici. Já bych si koupil tohle, ještě jednou se kouknu, jo. Já zimu tady už koupenou mám. Ok, super. Tak, podívejte na to Rusko, jak se nám tady začíná infikovat. To je docela hrozný, když si vezmete, jak rychle se to takhle šíří celou zemí. Momentík, rychle. Pokřupat bubliny. Tak, celý Rusko. Evropa, střední Evropa, už je, no, víceméně celá Evropa, už je tak jako... pryč, teď jsem tamhle nestihl bublinu, ale ono se to tam zase dostane. Přesně tak. Tak, a v Austrálii už jsme taky. Walking Dead Symptom Combo. Takže máme kombinaci symptomů, která připomíná zombie apokalypsu. Což je super. Řekl bych. Tak, v Grónsku už jsme taky. Jaká široza placed on watchlist. Už máme 1%, ale tak nějak asi tuším, že... Ono to je v tom, že ten lék sice vyvinou, ale nic to neudělá. Myslím si to teda. Tak, do čeho zainvestujeme? Já se kouknu, kde ještě nejsme. Tak, pozastavíme hru. Nejsme tady v Jižní Americe. V Severní Americe jsme jenom v USA. V Kanadě toho ještě moc nemáme. 5000. No, v Africe... Austrálii. To jsou víceméně teplý země, takže já bych... Ano, teplý. Dobře, já bych zainvestoval tady do toho tepla. A ještě k tomu, když tam mám tu Afriku, Brazílii, víceméně Jižní Ameriku, tak i tohle, protože to jsou takový chudší země. Tak, pustíme to. A uvidíme. Vyvinul se nám symptom kašle. Tak, asi na to uvážeme mašle. Tak, 54,63 bodů, super. Já bych taky měl se koukat na ten celkový postup. Tak, správně. Nausea, což je nevolnost, super. Indonésie vede globální výzkum, to ti nepomůže. Tak, teda aspoň si to myslím, já nějak nevím. Tak, 113 DNA bodů. Ještě chvilku počkáme, tady ta Afrika se nám nějak nečervená. Ale pozor, vyvinulo se nám za prvé pocení a za druhé tady v Kanadě už nám to jede. Celá Jižní Amerika už je v tom taky až po uši. A Indonésie zavírá letiště, no to asi moc nepomůže. 6 miliard lidí nakažených už bývá jenom díbek, koukneme se, jak na tom jsme. 99% už máme nakažených.
ale konkrétně, jo, tady, 25 milionů zdravých lidí ještě po celém světě. No, fajn. Není žádný stát, co by ještě nebyl nakažený, takže to je fajn. A vzhledem k tomu, že máme 174 DNA bodů, teď se nám vyvinula ještě k tomu pneumonie, tak myslím, že budeme mít dost bodů na symptomy. Tak já počkám, až se to tady trošku dodělá. Myslím si, že už by nemělo být zase extra moc zdravých lidí, 5 milionů. A nějak extra nás čas netlačí na tom lajku. Takže čekat klidně můžem. Tak. Ano. Ano, ty léky nás zase tak moc netrápí, no, 16%. Tak, zvracení. Máme tady zvracení. A. Už by to taky mohlo být hotový, že ano? Tak, kolik lidí? 500 tisíc. No tak. Lidi, neblázněte. Nebraňte se tomu. Tak, ano, konečně. Žádný zdravý lidé na zemi. A teď jim zatopíme pod kotlíkem. Tak, co pak toto máme? Máme tady tohle. Tak to já bych zase zvolil takový ten postup směrem k tomu středu. Hlavně tady k tomu totálnímu selhání orgánů, protože jak víte, tak ta letalita je tím docela ovlivněna. Ale tady si nakoupíme ještě tohle to všechno. Pořád mám ještě 60 DNA bodů. No, už máme jenom 8. Tak a uvidíme. Schválně, za jak dlouho vyvraždíme celý svět. Tak a už to jede. První smrt v Afghánistánu, 2 miliony, 3 miliony, 6 milionů. Tak tady bublají nějaký léky, to nám nevadí, 28 milionů, 30, 70, 90 milionů, 100 milionů mrtvých lidí, 200 milionů mrtvých lidí, tak 500 milionů mrtvých lidí, hrůza těm, co to vidí, 600 milionů, 20 DNA bodů, tak to se ještě něco koupíme. Například tohle. Tak, zbylo nám 5. Tady lék. Miliarda, 2 miliardy mrtvých lidí, 2,3 miliardy mrtvých lidí, skoro 4 miliardy mrtvých lidí a už to běží. 5 miliard mrtvých lidí a svět se nám už tak jako dostává do nehezký fáze. 6 miliard mrtvých lidí, 80 bodů, ježišmarja. Tak to rychle. Na nákup. Tak, co je tohle? Tohle. Průjem. Ten chceme. Tak. Další bublina léku. 20% léku. A já si myslím, že už to ani nemá cenu pokračovat v tom léku. Zbývá 60 milionů lidí na zemi. 6 miliard mrtvejch. 6,7 miliard mrtvejch. Ups, symptom combo. Co? Počkat, tak to si přečtem. Kýchání a průjem způsobují nechtěné nehody. Snižují produktivitu a berou pozornost a ne, na a dávají pozornost na kaširoze. Představte si, že máte průjem a ještě k tomu pčíkáte nebo kýcháte. To je dost nemilá kombinace. Zvlášť pro vaše trenky. Samozřejmě. Tak, 7 milionů, 5 milionů lidí na zemi, už to tak jako dohořívá, jako vždycky. Máme 3.1. nový rok 2017 a 50. Svět končí, zapamatujeme si datum 14.1.2017. Mohli počkat ještě měsíc, byl by to Valentín, takovej pěkný svátek. No nic, takže no, my zase jsme vyhráli a jak jsme na tom časově? 14 minut. Já bych z tohohle z toho dílu udělal takový menší speciál a zahrál si ne, vlastně ne. Ono to bude skoro to samý, ale bude to trošku jiný. Takže to necháme na jeden z dalších dílů a uvidíme. Dobře. Dneska bude kratší díl, 15 minut, ale o
to dřív se můžete těšit na další díl, takhle to řeknu. Tak jo, mějte se pěkně, pište mi do komentářů nápady na jména a taky nějaký vaše návrhy, jako to děláte doteď, moc mi pomáháte v téhle sérii těma vašima návrhama. Tak jo, děkuju moc, mějte se pěkně, těšte se na další díl, ať už z Plague Inc., nebo z Nakašeho návodu, nebo se serveru Undermine, nebo z nějakého jiného videa. A pokud se vám díl líbil, nezapomeňte dát like, protože mě to hrozně moc pomůže a vám to neublíží. A mějte se pěkně. Ahoj.